No, byla jsem hodně zvědavá, jak to tady probíhá. A určitě jsem chtěla říct něco o tom králičím hopu, o tom sportu, jak to chodí a tak. No, mám tady jednu překážku a ukážu, co ten králiček umí a jak vysoko dokáže skočit. No, asi jo. Doufám, že mě moc nestrapní, ale snad na ty otázky nějak tak odpovím. No tak určitě by mě zajímalo hodně okolo jeho kariéry, okolo toho, jak se dostal vlastně k této show. A tak. Tak jsem trošku nervózní jako před každým natáčením, ale určitě se strašně moc těším.